se moc nehodím, ale přesto, když přimouříte oči, představíte si. Přesto bych chtěl s vámi otevřít Boží slovo a popřemýšlet o věcech, které vás čekají. Já už jsem v letech, kdy už si spíš budu ohlížet zpátky, podívat se, co se všechno stalo, co se podařilo, nepodařilo. Jak říká Luděk Sobota, možná už jsem ve věku, kdy už můžu přihlížet jenom zkáze. Na dnes už mnoho věcí nezměníme, v těch letech, čím z léta přibývají, už nic nezměníte. Ještě můžeme samozřejmě, ale vy jste na začátku a můžete udělat krok. Správný krok. I my na našich letech musíme dělat správný krok a rozhodovat se. Já to začnu jedným příměrem, kterým jsem říkal i v Olomouci. Mně se hrozně líbí. Já jsem v Karlových Varech kolem Kávé areny a tam na Kávé areně byl ten panel reklamní a na tom reklamním panelu bylo napsáno Česká pojišťovna, vaše jediná jistota ve stáří. To jsem se mám bál smíchy, že protože jsem dělal s Karlejky zrovna. Říkám se, no tak to je ono přesně. Jak může být Česká pojišťovna, vaše jistota ve stáří? V čem? Že budou prachy? Ale to je smysl. To není jistota. Přesto každý člověk jistotu hledá. Potřebuje nějakou jistotu. Potřebuje nějakou jistotu. Jeden kluk se ho baví a říká, víš, já bych chtěl holku na vodě. Jo. Nechci říct jméno, ale měl hrozně velký uši. Hrozně velký uši. Pokud jsem mu vždycky říkal, nechoď proti větru, vrátí tě to. Jo. Prostě po větru má jeden ten bol, má připažený. A jeden normální chytrý, no hezky tam, a nakonec se oženil, má hezkou manželku, že ho pořád. A chtěl holku, víš, metře, ale já mám problém. Já jsem netušil, jaký on má problém pořád, takže má problém. A jednou jsem ho načapal u mejváce. Stojí před zrcadlem, říká, ty uši, a taky si je přilepoval. A říkám, no ještě, to se vykaž, ne, ty už jaký tam dejte trošku chemoprenu a přilepal. Báta jsme se dělali. On postavil celou svoji životní věc na uších, protože mi řekl toto. Petře, kdybych měl normální uši, já budu mít krásnou holku, také nemám šanci. S odstupem času byl to blázen. Taky se to přemýšlí. Všimněte si, jak my si myslíme, až budu mít tohle, tak to bude ono přesně, to bude ono přesně. Ale takhle to není postavené. Takhle to vůbec není postavené. Jeho jistota nebyla v tom, jestli má velký nebo malý uši. Jeho jistota mohla být někde jinde. Hledáme jistoty určitý. Hledáme něco pevného, o co se můžeme opřít. Tak to hledáme někomu. Jedna děvče přišla za mnou a říká mě, stojno, víš, já mám jednoho hocha, a to by se nebyl líbit, já vím, že se nebyl souhlasit, to já všechno vím, ale on je takový cukrou, že snad je krásný, jeho je zvědčí, ukeloučkej, takový hebo, stryl, ne, to mě nerozmluvili, prosím tě, nerozmluvili, jeho tohle cukrouška, ne, tak. A já koukám, to tohle kasetí, koukám na ně, říkám, prosím tě, já to nebudu rozmlouvat, jestli ten cukroušek, heboučky, krásný, tak s ním choď. A jak se s ním chodíš, jak se projevuje? On je takový miloučký, takový sladý, už tě pořád mě hladí, takový krásný, je to mě. To prostě mě celého olepilo, to je všechno sladký, krásný. To prostě, rozumíte to, bylo to mě. Už je rozvedená. Mě to strašně zraňuje, třeba nevypadá na to, ale mě to strašně zraňuje. Proč? Zbytečný. Protože ten svůj život postavil na to, že heboučkej. Tak jo, pořád. Na čem stavíme jistoty života? Na tom, že někdo heboučkej, nebo na uších? Nebo stavíme jistoty na tom, že jsem sportovec? Možná znáte z Vamberku, protože byl Ravašáka někdo, jo? Já myslím, že znáte z Vamberku, Ravašáka, Vybucha. A on dělá v tým centru. Já jsem tam k němu vždycky studoval Bibli, jo? A tam vždycky nějaké ty kluci, on měl hrudníček jak rákos, jo? Říkal s Čínkou, že od Čínku na křivu, tak bloužil s Čínkou na uchod, rozumíš, jo? A tam také nechal tam chvíli posílat a takhle tam bloudil s Čínkou po tom. Čínka půjčovala směr, že on skýčal za Čínkou, pak si tam praštil do blouda, začudil se a pak šel to celé všechno. A teď se ten člověk to dělal. Prosím tě, co to je za
kluka jako. A on nebrát písmu, že to pak žádná. Ne. A říkám, Josef, mě zajímá, co to za kluka, jo. Taky bych chtěl, že tak rýfali. A on se říká, to jsou všichni takový. Co mě tím chtěl říct? Většina lidí, neříká, že všichni, dost lidí tam bude takové, kteří si myslí, když budu mít svaly a naplně před děvčetem, tak to musí mít ta neodolá. Rozumíte tu představu? A tady se tam to nabídne. Jaký další jistoty? Jistoty si, že jsem sportovec. Nebo všimněte si, já to mám poslouchaný, mám jo, taky to možná říkám. Se sešli jsem na lidi, že jdu metrem. Mě to myslí pro mě komický, když třeba jdu metrem. Já, jak jsem ukázal, řekl, si povahy, já mám problém trošku. Jel jsem metrem a sedli si pro mě čtyři mladí lidi, to mladí, no tak od těch 20 a do těch 40. Ta stejnice suší, že jo, tupej pohled a jeli. Tento, takhle, to, no prostě jak na hudba jim dotloukla do hlavy, tak to tam chtěli. A pak jsme nějaké setkání, tam se sešli asi tři mladí lidi a říkali, co posloucháš, kde jaký hudby děláš? Když trošku jsem se bavil s odborníkama, muzikantama, to už je špatně. Do muziky se nedělá. Muzika je muzika. Rozumíte mi? Ale oni nejdou image, nějaký bod. A to, když budu mít teda image, tak budou něco. Tady se to nabízí proto, protože to je velký kšeft. To je velký kšeft. Jistotu potřebujeme ve vztazích, v penězích. Nacházíme jistotu ve zdraví. Možná jen chce najít jistotu v církvi. Někdo chce najít jistotu v zábavech, někdo v zábavě, někdo v dětech. Proč? Protože nikdo netouží po nejistotě. Chceme mít jistotu. Jistotu. Je to ono to děvče, je to ono ta práce, je to ono, kam se stěhujeme, je to přesně ono ta dovolená, je to přesně ta investice, potřebuji jistotu. Potřebuji jistotu, když jenom tak se rozklepu. Ale kde najít jistotu pro život? Je tady vůbec nějaké pevné místo na tomhle světě? Musíme čestně říct spolu s filozofy, že na tomto světě pevný bod nelze najít. Všechno je v pohybu a všechno je nějakým způsobem se mění. Koupíte si nový auto, leštíte ho, jako mistr Stanislav. Když si přijde sem vůz Lada 2300, přijel s autem, jako přijel s autem, no. Standa. A přijel, jsem přijel, je, teď máš auto. Jedete o to, vyšli. A když měl auto, přišel jsem, měl auto, vzorně umytý auto. A říkám, Stando, to jsem pavl, teďka Stando. Stando, že máš umytý? No v žádném případě ne, jsem začal teprve. Jestli jste to viděli, to je pravda, systém, špejly, všechny spály. A dříčka mi střelí. A viděli jste fenovat auto? Fen. A to auto po 10 letech provozu bylo lepší než na začátku, samozřejmě. A když jsem mu tam ukázala res, protože přijel na setkání rodina, říkal, hej, mě to své auto mám schnilý, klidně vám to ukážu. Tak jsme si museli vzít lupu, tam měl res, špendlíkový hlavičky, ten res obklíčil, zlikvidoval, ten zničil ten res, prostě vymohnil auto. Pro něj byl střed života auto. A představ si, že ten člověk jede pod tým autem, když bude on volat, nedržel normálně, tak jednou postaví. Neumíral se, neumíral se, to prostě taky on jezdí. A teďka on vidí, jak jde otec volej, už ten starý pán, nebo volej zde za tým, že jo. Jemu z toho stavu došlo, že bych ho měl vzít. A otec tady naprosto nahmotě nedbál, to tam nezáleželo na hmotě. Tak on zastavil, říkal, Nandy, mu říkal Nandy, Nandy, chce říct, no jo, stará stávečku jsem rád. Jenže tatínek jenom na tu nohu, tak chytnul se za dveře, jo. Dveře, že do toho auta, to vole. Ten to málem nepřežil. Od té doby už jezdil přes kostel, že přes tatínek. Pro ně se stala pevný bod auto. Víte, hledání jistot je velice důležitá věc. Mladí lidé hledají jistotu, a my starší hledáme jistotu. A chceme ji najít. Jiří Bauer, kterého už neznáte, psycholog z
jsou velký, takový kamarád veliký, tak jsem měl takový kázání o poslední době a Jirka říkal, já s tebou nesouhlasím, mně se tahle doba líbí. To je krásná doba, mám plný ordinace, mám práci pořád. Řekni vám smyšlený život, jestli. Na druhou stránku mladí lidé hledají, no mladší lidé hledají jistoty, hledají, mají cíle, sny a je to dobře. Ale zase my starší často říkáme těm mladým, však poznáte, však vy uvidíte, však až budete v našich lidé, však vy uvidíte, však jaký je celý život. To je to, co jsem neslyšel nikdy od svých rodičů. To jsem nikdy neslyšel. Jo, že je to hezky, je to krásný. A když jsem třeba přijel domů, a teď mi byl stár, byl stár. Oni s maminou si povídali, drželi se za ruce. Byl moc hezký, moc krásný. Teď ty zdále za hořko z nás je, kdy prostě se nám nesplnili naše cíle, sny. A říkáme si, to už je špatný, všechno špatný. Potřebujeme těm mladým poučit, já musím jim říct. Tak takhle ne. Chtěl bych ty poslední třetině toho zamišlení vám ukázat na dva body. První zaznamená v Izajáši v 31. kapitole v 1. verši. Izajáš popisuje totiž zápas toho lidu. Když by otevřete Izajáše a budete ho číst, tak si všimněte, že hnedka v 1. kapitole něco zajímavého napsaného. Kdy Pán Bůh řekne, už se mě hnusuje ty vaše modlitby, ty vaše úpění nemůžu ani vystát. Tak pozorně čtenáci kvůli oči, řeknu, co to znamená. My se modlili, byli do kostela, do sboru. A ten Izajáš je velmi otevřený a Pán Bůh mu to dal skrze Ducha Božího. A 31. kapitole v 1. verši píše toto. Běda těm, kdo sestupují pro pomoc do Egypta, na koně spoléhají, doufají ve vozy, že jich je mnoho, výzduž je velmi zdatná, ale ke svatému Izraele nevzlížejí, nedotazují se Hospodina. Běda těm, kteří doufají v Egypt. A Egypt je synonymem způsobu tohoto světa. Boží slovo řekne, běda těm, kteří v něj doufají. Tam neříká Boží slovo, že Egypt dělá všechno špatně, to není tam samý. Ale běda těm, kteří doufají v něho. My musíme žít v tomhle světě, protože Ježíš Kristus říká, když se modlí za učeníky, říká, neprosím, aby se vzal ze světa, ale uchránil od zlého. Doufání v něco je totiž úplně jiný level, jiný patr. A on říká, běda, kdo doufá v Egypt, že tady jsou vozy a tady věci a to jízda snadná, Egypt je dobré. Proč? Protože to je velice machrnatá záležitost. A to je konkrétní událost, byla totiž v Izraeli, kdy Židé spolehli na Egypt a prohráli to. A to je obraz toho, že i my často spoleháme na způsoby tohoto světa a prohráváme. A víte, kdy poznáme, že spoleháme na způsoby tohoto světa? Víte, kdy? No to nemůžu udělat, byl bych trapný. Jsem v 9. třídě, musím dovolit pár příběhů, jestli můžu hezky pokud příběhů. Jsem v 9. třídě, tak jsme měli občanskou nauku. Tam nás učila paní učitelka Maršíková, komunistka, která měla i hlavu na pancu, od barvu na červenou, která udá celá rodina. Rudý kostný, rudá hlava, rudý ten pohled na nás. A tady paní Maršíková přišla, paní služička učitelka Maršíková přišla, měla dvouhodinovku občanské nauky. A postavila se a říká, tak, milí žáci, studenti, kdo z vás věří v Boha? Kdo pak tady z vás věří v Boha? No tak já jsem vzal pod lavice, že jsem se drapnej, jsem trošku, byl jsem menší, ještě nejmenší. A ku podivu katolíšů, kde se přihlásil. Kterou jsem chápal za šelmu a kterou jsem chápal za přítel. Teď se přihlásil, ale byl bych ústrop, postavil se říkal, já věřím v Pánu Bohu, čudutko posádce. Ještě někdo? A teďka přesně si pom ten zápas v Makovici. Jak mi mlelo. A jsem si řekl, a bába by to má blbá, nebo rozumné, se vykašlu na něco, co bych tady říkal, dole je blbá, blbá, jenže byla přestávka. A přišel za mnou ten stavna Žlutek. Ten mi tak strašně štval. A přišel říkal, ty pece, ty jsi taky věřící, ne? Proč jsi to přihlásil? Co jsem měl říct, ale dám po hlavě tomu, já jsem to byl velmi slabší. To je nejlepší, pak u Duka se ráda, že jo? Honím se do hlavou a on mě ten stav na šrotku pravdu. A pak přišel za mnou kamarád Franta Pěknej, co dělá na skládce tomu. Tak, Franta Pěknej, a říká, já jsem čekl, že ty se přihlásíš, to mě líto.
To už byla jiná, to už byla jiná kapitola. Šel jsem na záchod a myslím si, že dřív mě smrl trošku zvlhli oči, já nemusím brečet, ale dřív mě zvlhli oči. Dal jsem to pánu mu vyznal tuhle zhradu a přišla druhá hodina. Se hlásím a máš říkala, stáč, co je? A říkala, já jsem chtěl říct, paní učitelka, já jsem nějak zapinkal. Já taky věřím Boha. No konečně. Ona to čekala. Ona to čekala. Rozumíte? Ona s lidi strach všechno vědí o věřících. Doufat ve svět znamená vychytračit život. Vychytračit život. Ale ten nevychytračíš. Že principy jsou v Bibli. Kupříklad to použiju to na lásce. O lásce, když píšete do knihovny, zeptáte se knihovnice, vám dá, ukáže regál s knihama o vztazí, o lásce, o manželství, o seznamování, tak vám ukáže regál knihy. Zeptám se, proč to vypadá tak, jak to vypadá. Tak je to možné. Protože kdybychom se drželi pouze jednoduché rady písma, a použiju tu jednu jednoduchou radu, muži milujte, a ženy, poddejte se. A my víme, odborníci píší, že žena se ráda poddá pod to, kdo jí miluje. Rozumíte mi? A chlap, jak funguje dneska chlapi? No, ona to přežije, pak jde do hospody, tam se vykrcá, vyřeší vládu, že jo? Vyřeší fotbal, vyřeší všechno, vyřeší. A přijde do svědomu, máme to bytliku. Přátelé, tenhle jednoduchý princip, kdyby fungoval, můžeme všechny manželské porady zrušit, není v podstatě problém. Ale protože my chceme život vychytračit, a tak vychytralo se v tom, že tam jsou aspekty tyto. První aspekt je moje sobectví, což je hříšná přirozenost. A druhý aspekt je, co tomu řeknou lidi. Chci bučit s davem. A to není možné, že úplně. Není možné pořád bučit s davem. Není možné bučit s davem. Jsem na vojně, v sobotu jsem nepracoval a bylo to dost těžké, myslím, že to fakt bylo to těžké. Ty první soboty bylo to opravdu náročné, ale pánu tě dal nějakou silu zvláštní, protože jsem si to nějakou udál, protože jsem skutečně čestně udál. A já jsem byl na rotě, kde bylo 80% Romů. A on říkal, že já sobě to nedělám, že jo? Co to, že když to neděláš, když to neděláš, a ten něco vysvětlal, to bylo horší, A tak jsem říkal, že to musím nějak asi bytlíkovat. A teď jsem viděl, že jsou pověrčivý, jo. Tak jsem říkal, tak pak mě zase na mě říkal, pánové, jestli mě pořád nebudete otravovat, tak můj dobrý duch vás nestrašit. Špatně, že jo, špatně, ale říkám to jako strašující příklad. A jo, dobré duch, že jo. Já jsem se to posledná ráda domluvil, na půlnoci prostě radlo, že jo. Ty mám skákat z baráku, jsem netušil, jak jsem můžu být chlapy na zadu pověřili. Normálně z baráku, ty doby mě vykali, to je pohoda, to je dokonce moje pohoda. Ale byl tam nějaký Jiří Beneš, Petr Beneš. A když se rozdělil, jakou fito jsem se zbavil toho těch Romů, tak mě říká, to jako křesťan nemá zapotřeby tohle. Ty nemusí dělat do podvody. Velmi dobře to znají. Člověk často se věci vychytračit. To je to sestupování do Egypta. A tam je ten protiváha v tom textu. Ale Hospodina se nikdo neptá. Mně se nikdo na nic neptá. Víte si, ptá se někdo Pána Boha na to, že kudy mi nebude cesta. No, to už je problém. My spíš se modlíme, pane Bože, požehnám tohle, teďka mám koukletí přes to, prosím tě, ty mě to nejde na toto nebeské razíko, že to taky bude pořád. První krok teda, nedoufej v tento svět, jestli jsi ženit pevný pod, nehledej ho tady. Jsou tady moc hezký věci ve světě, radujme se z toho, jsou fakt pěkné věci. Není to všechno černý, aby jsme byli škarolí, že všechno šerný a tak dále, jsou tady hodný lidi, všechno pořádku. Ne, nehledejme tady, o co se opřu. Pevný bod. Co teď chci připomenout, ale citát je od Archimeda. Archimeda řekl, dejte mi pevný bod a já pohnu zemi. Jestli si tím se ten pohnul, potřebuje se něco opřít. Druhý bod, závěrečný, dotazuj se na správných místech. Dotazuj se.
Jizajáš 55:6. A tam Hospodin říká toto. Dotazujte se na Hospodina, dokud je možné ho najít, volejte ho, dokud je blízko. A tak to dobře jako studenti si dobře pochopíte. Dotazujte se, ptejte se, dokud je možné ho najít a dokud je blízko, tak ho volejte. To znamená, že všechno má svůj čas. Kolikrát, asi pasmo třikrát, možná teďka jsme stalo, že jsem si někým studovali Boží slovo, radovali jsme se z toho a pak jsem člověk říkal, že jsem teď na to nemám čas, teď ne. Ale jsem toho plnej. Ale teď ne. Jo? Takhle, ten jeden z nich už ten čas nenašel. Už to prošlo. A moje bolest, jak ukazatel, jako bolest, jak ukazatele, když s někým hovoříte o Božím slovu, se vším souhlasí, všechno ho dojímá, ale není schopen se už rozhodnout. Už na to nemá sílu, už je vázaný rodinou, dětma, jako v pavučině. Není to možné. Dotazujte se, dokud je možné ho najít, volejte, dokud je blízko. Zajímej se o to, kde je pravda, o tobě, o světě, o životě, a hlavně o Bohu. Zajímejme se o pravdu, co je pravda o Bohu, o světě, o reálném světě, o reálném životě. Pravda o mně. Protože my máme tu tendenci si myslet o sobě, že jsme neprůstřelní, jedineční, jsme středovesmíra, ale nejsme. My jsme pouze součást něčeho. Takže dva kroky nezapomeňte, nedoufej v principy tohoto světa, a dotazuj se Pána Boha, kdeže vede tvoje cesta a u něj nacházej pevný bod. To je moje životní zkušenost. Moje životní zkušenost. Chci před závěr mi právě příběh. Jsem o tom tatínkovi začal, tak chci vypadat o tom tatínkovi. Můj otec pochází z rodiny, která po babičině straně šlechtická. U Ňáliovci. To je maďarský šlechtický královský rod. Ale protože můj prapradědeček proklel zámek babičkový titul, tak nemáme titul. Což nám na dědečku štve. A ty jedno, takhle. Takže on je z takového rodu. A ta rodina, z té on vyrůstal, patřila mezi takovou jakoby prašovskou, můžu říct smetánku, elitu. Jeden bratr byl velice vysoký, hodnostář, jsem katolický cizběr, jeden syn velice režisér, Anička Simona Stašová, nevím, ale ten její, ten taky, ale její tatínek je zdávě příbuzný nás, prostě hodně také rozvětvený, akademický malici tam jsou, faráři, biskup tam byl, taková rodina katolická. Tatínek byl nejmladší z toho klanu. A říkali mu Nandy, byl slovenský zakon Nandy. A on byl ve válce, ještě do války, do 10. války, tak mu maminka říkala, Nandinku, hlavně nikoho nezabij. Já ještě zabiju tebe, to pláču, ale bys nikoho nezabil. On byl u spojařů a tvrdí, že nikdy nikoho plníka nezstřelil, nezabil, že pouze střelil po vrabci, vždycky právě. Vrátil se z války a byl tady v Praze, skončil v Praze, byl demobilizován a na jeden náročitý čas šel dělat do elektromontážních závodů, dodělat si výužní list, protože on nastoupal na věnu v 18 letech a šel pracovat tam na Karlovarsku. A on v té době už byl ženat, protože on byl takový husita. Za války, aby zachránil jednu židovskou krásnou dívku, asi měl tu fotku, má se Ruce jmenoval, tak si ji vzal. A když si nějaký slovenský voják vzal nějakou ženu, tak ji zachránil a transportu do koncentráku. A ona ho taky velmi miloval. A ona velmi záhy zemřela. A on byl Portuvec, byl tady na pak šel dělat na to Karlovarsko, a nechci říkat ty podrobnosti, a dělal na výstavě Ostrova na Ohři, to bylo hornické město, a on byl takový muzikální otec, a najednou slyší zpívat křesťanské písničky v 50. letech. To byla postavě, a tam byla zednici, tato Viktorin, tato Hric, varáci, jo, a ty zůru, bratři, pro Ježíše neváháme, šel za mnou, pro Ježíše, rozumíš, jo, nic mě zářel, to mi dva, a tady také jsou krásné písně. A on tam poznal tu Boží pravdu. Skutečně Boží slovo, zamiloval se do Boží slova. Pak měl problém, některé věci opustit, a pak se všechno stalo, kouřil, všechno opustil, stal se křesťanem, skutečně křesťanem obrácený.
a jel to oznámit své rodině. Přijel to oznámit své rodině do Prešova. Rodina se sešla a on byl miláček rodiny. Velice, velice nonchalantní člověk a prostě lidi ho úplně nedali. On tam přijel, tak byl přivítal, celá rodina se sešla a on na radostnou oznám radostnou zvěst, že má vyšší poznání, že něco poznat z toho božstva, že by to bylo dobrý. No všechny stůli, poslouchali ho. Pak babička postala, řekla, Nandy, od této chvíle, jestli je pravda, jsi pokřtěný adventistu, nejseš náš syn, můžeš odejít. Oni ho vyděděli z baráku. Z té rodiny ho vyděděli. On byl vyděděný. Pak si vzal moji maminku, to byl jen takový usměrná vsuvka. Pro kluky byl jsem takový usměrná, ale velice poučná. Když můj tatínek, který byl o 12 roku starší, takový gentleman to byl, přišel za moji maminkou a říkal jí, sestro Jirková, rád bych s váma měl známost, rád bych s tím měl známost, tak maminka se mohla uhádat svých zkrat, Vanatřičku, v žádném případě, na to zapomeň, v žádném případě, to tě ani nenapadne. Víte, co dělal můj otec? Šel na nejbližší poštu, zavolal do Prahy, tomu šéfu říkal, beru si 14 dní dovolenou, mám tady práci, to 14 dní vybalil. A víte, on tady přišel, říkal, sestřičku, přece bych s tebou chtěl ještě jednu zkusku mít. A stalo se to, že ta zkuska měla být ve 3 hodiny a on dělal v Radvanici, to je poslední jakoby 15 km a jemu bujel autobus. Víte, co udělal? Těch 15 km běžel lesem s Chladkou. Přišel o 3 minuty díl, mám někomu stopovat, o 3 minuty díl, to se vyhodně trvě. Omluvil se a ona říkala, on byl za 4 minuty zpátky vymydlený, bohlený, jako ze žurnál. Frér. A tam byl, a maminku tatranka, ona měli se změnit, že má rada tatranky, nebo na tatranky. Tatranky. To je jenom vsuvka. Takže ten tatínek byl vyděděný. S tou rodinou vyděděný. A s tou maminkou to začal jakoby prožívat spolu. A teďka umřel jeden bratr, dozvěděl se to týden po pohřbu. Pak zemřel druhý bratr, takže se třeba děda. Dozvěděl se to 14 dní po pohřbu. To si velmi dobře pamatuju. Jak hořce plakal. Já jsem byl odešel pryč, já jsem šel po zahradě, tam seděl, hořce plakal. Jakou ten bolest, ten chlap musel mi bolest, strašnou bolest. Pak mu zemřel další bratr, zase mu to neřekli. Oni by si s ním nepočítali. Zemřela mu maminka, jemu to neřekli. Strašná bolest. Protože mu to rodinu miloval. A pak zemřela jeho sestra, poslední žijící přímý potomek. A on se to dozvěděl ráno, 8 hodin ráno se dozvěděl, myslím, že bylo čtvrtek, 8 hodin ráno se dozvěděl, že mu zemřela sestra Anna. Přišel za mnou, za Pavlem, jsme byli doma, to máme na hovině, říkal, hoši, nehodili byste mě do Prešova, to je přes 800 kráků. My s Pavlem jsme se střílili na autě, jeli jsme s tím tatínkem a přijeli jsme do Prešova na náš bytov. A teď byla strašně dojemná scéna. Pohřeb pomaličku končil, a my přicházíme k tomu hrobu. Otec klobou v ruce. A když se zastavil od té rodiny na takových 7 metrů, 8, 10, no tak, já se koukám, tak je zůstal stát. A celý ten pohřební dav těch příbuzných se otočil na něj a říkali, Nandy je tady. Nandy přišel. Nandy je tady. Teďka to tím davem taky šlo. On se celou za to modlil. Nebo celou cestu za to bolest uzměl. A teďka přijde ty lidi. Bude hrob nechali být. Takže jsem usmířil a objímali se. A ten tatínek pak se stal na starý kolena velkým požehnáním pro tu rodinu. A když maminka jenom se s ním bavila, říká, tatínku, jak z toho mohl všechno zvládnout, on říká, no protože mám Pána Boha, protože mám pevný bod. On měl velkou bolest celý život, nikdy to nedal najevo. A přesto, skrze Pána Boha, on to všechno zvládnul a dneska mě z toho rodinou hezké vstavit, už nikdo nejde, nic málo z nich žije, pár lidí nemůže. Hledej Hospodina včas, neodkládej to i za cenu, že nebudeš úplně pochopený, i za cenu, že ti nebudou tleskat. A je to pevný bod. Závěrečný text, kazatel 12, kapitel 12, 13. verš. Nevím, jestli to po studentu mám říct, ale je to tak. Spisování těch nemá konce, mnohé hloubání unaví tělo a ducha. Na čem člověku záleží, Boha se bojí,
a přikázání jeho ostříhe. Boha se boj a přikázání ostříhe. Jdeme lesem. Vnitři synové a otec. Zima. To podhůří jistřicy, tak je ty jistře goly. Praská prašan pod nohama, jiskřivá zimní noc. Jdeme lesem. My si povídáme, tatínek s náma, jak je sportovec, běžíme, jdeme lesem. A teďka jsme z toho temného lesa vyšli na louk. Bílá nádherná louk, jako tisíce perliček. Měsíční svít hvězdy. Nádhera. A když jsem to viděl, zastavil nás takhle. Hoši. Hoši. Hoši, podívejte se. Tohle všechno je vaše. Ty jsme děti, co žili. Tohle všechno je vaše. A brácha Pavel, jako humorista, skeptik, říká, to se ti to rozdává z cizího, víte ty. A on také žil. Radoval se. Radoval se z toho, že je Božím dítětem. A já jsem poznal jako Boží dítě. Proto jsem v životě našel tam nebo. A založíte rodiny. Najděte první bod. A svým dětem, svým životem ukažte, že Pán Bůh je tím prvním bodem. Ani nemusíte moc mluvit, ale to na vás poznají. Že o kousek Bertini byla jiná rodina. Taky úžasně, ne, úžasně hudebně nadaná, ale ta maminka byla hrozně taková naříkavá. Škola třeba, říkala škola, něco se nepovedlo. No jo, tohle jsme se modlili a mohlo zase nic, zase nic, no to víte, no tak já nevím, nevím, jak se mám modlit. Já nevím, co mám dělat, ale nefungujete, no. A byli v pořádku, o 14 dnů později. Jak ti je? Ale mě dobře, no já nevím, člověče. Zdravě se stravuju, všechno dělám, dáme bírka, to je chlastá, je v pořádku, já jsem špatná. Pořád náře. Jak to se vypadlo s tou rodinou? Pán Boha nešel nikdo. Pán Boha nenešel nikdo. Naproti tomu jsem doma viděl třeba to. Maminka připálila polivku. Protože jsme jako chudší lidi, tak už neměla na to zase už dělat další polivku. Tak jako doladila, říkám, připálila, jak je zdraví, jak to pinka, tak připálila, tak je zdraví, jako doladila. A ten tatínek se sednul těchto těch polivce. A teď tu polivku, no, musíte tak ustát to, jo. A říkám, Maruško, ta polivka je nějaká divná, tatínku, ne, ta je výborná. Je zajímavá polivka, jako zajímavá. Maruško, ty polivce něco je, ne, tatínku, ne, výborná polivka, to je ty papel. Z té polivku říká, Maruško, co to bylo za polivku? A říká, tatínku, to byla brandeburská. Na to nějaké název, že? A tak říká, Maruško, děkuji, polivku, na to byla, ale už nikdy nedělí brandeburskou. To byl jejich největší spor, co znám. No a panu žena, abyste našli pevný bod v životě a nacházeli, máte ho. A oni se opřeli, protože budete řešit různé věci. A od toho pevného bodu vyřešíte ty problémy. Možná ještě jenom odcházím, už nechci to, ale rád to právě ten jeden příběh. S klukama jsme závodili v přetahování ladem. Horně proti hornímu kostelci, horně dně proti Bourašinu, Bourašin proti hornímu kostelci. A horní kostelec pořád vyhrával. Tam byl Pepa Burdych. Chlap, sice skončil pátý třídu, ale chlap narostl, že za to zatáhl, tak nás otáhl všechny, že? No tak jsme také soutěžili a s náma táhl stane šutek, ten slepou čudu, nebyl k ničemu posledním, už dopočtu jenom, že? A tam ten stane šutek, jsme říkali, kuci, já vím, jak je porazíme. Stane to prostě ty utichu, radši posilu. Se tam fatili holky, mám si postul, co holka, mám se nás tam tam láčili po trávě, jo? A jsme nemohli brzdit. A jsme, ne, kuci, já mám to vymyšlený. Tak jsme na něj dali a on, že mám překvapený. A ty nás porazili a my jsme řekli, vzpomně, nástup znovu říkáme, hornokostelčáku. Kluci vám jsme zatleskali, fakt jste dobrý a zhodněnu vám teda máme lano, to je nový lano pro borce, který má na konce samostatný uchyty. Skutečně kluci jste nejlepší. A tak hornokostelčáci, jo, se smáhle na holky a to je borci. O týden později, neděli, na soutěž. Takže to lano vypadalo tak, bylo lano normálně. A my to na konci měli takové nové jíře, že každý stál vedle sebe, že byste jako tak tak. Takže fyzika už nám říká, co? Že se cíli rušili, že jo? A tak Burdych na kraji, jo, nebo mám měl místo hlavně Burdych, no. Že tak takhle. A my jsme porazili. Tak to nebo nevím, jestli tak byli. Víte proč? Protože jsme táhli jedným směrem. K jednomu bodu.
Jestli v životě by tata odjednou tam, každý vás přetáhne. Pokud jdete jedním směrem, tak ani Bůh východ nepomůže. Přetáhne vás. Pánu vám, že nejen pro vás, budete v pokoji. Máme dobré pevné bod. U vám, že